Ahoj všichni, tady Dan, mám pro vás nedělní tip. A jak sami víte, tak firma Nemléko, teďka nový Optimistic, začali vyrábět tady tyhle ty nápoje, bacily, fizz ginger a kombuchu. A my jsme se pokusili zjistit, jak moc tenhle nápoje fakt živí, jestli fakt má ty probiotické kultury, jestli tam je živá houba a tak dále, protože sami víme, že fermentované věci jsou dobré pro naše střeva a organismus. No a tak jsme vypili půlku tohoto nápoje, druhou půlku jsme dali tady do těch dos, dali jsme tam černý zelený čaj, dali jsme tam třtinový cukr, zamíchali to a nechali pár dnů působit, respektive tak týden, dva, a podívejte se, co se stalo. Jo? Já už tady mám krásnou houbu, kombuchu, a můžu tady pít ten nápoj, a Andrea, to je její nápoj, takže tohle je důkaz místo slibu, že kombucha bacily je fakt fresh a obsahuje všechny živé kultury, takže kupujte a pijte.